Čau lidi, já vás zase po týdnu vítám u nového videa a dneska se podíváme na zápas, kde nám uprostřed zápasu začalo pršet. Tak jdeme na to. Jo, tak to zahrajeme, až dojde zbytek a to, ať to. Mě vždycky baví. Jo, Mě vždycky to zase nepůjde. baví tam dopředu. Pak zařvu a to zase nepůjde slyšet. Tak, tady to zase trošku zrychlím, protože tady jdu jenom kolem řeky a obíhám si nepřítele, nestane se tam nic tak moc zajímavého.
to říkám, náš nebo nepřítel? Co se stalo? Co se stalo? Jdete domů, jo? Asi jo, bo tady tam je tak cybu. A to je ještě prdlaj, zase se dívám na to na Aladina, nebo co to je. A to je ještě hovno, a maska do 4. Tak počkáme do 4. A on dělal piču lidí, že tu bylo, no. No a hlavně tapky na to padají, víš? Je to také o hubu, no. Kurva nepočasný, vole. A přitom mělo jste až od 12 nebo od 1, no. Prozíravý. Tak jo, díky, že jste se dneska dívali, ale chci se omluvit za to, že video je trošku kratší, bohužel nešlo sestříhat na delší dobu, protože se tam zas toho tolik nedělo, než jsme začali, a na druhou stranu v polovině doby začalo pršet asi v 11 hodin už tak, že se fakt nedalo hrát a tím pádem těch videí tolik nevzniklo. Tak jo, děkuji, že jste se dívali, určitě zanechte like, komentář a budu strašně rád i za odběr pro ty, kteří ho ještě nemají, a budu se na vás těšit zase za týden od neděle od 6 u nového videa. Ahoj.